chci poděkovat těm, díky kterým mě právě teď slyšíte. A začnu tady od toho vzrůstem menšího a chci poděkovat malinko mladšího našeho žáka Honzu Těžkého. Děkujeme za zvuk, který nám dnes připravila. A samozřejmě jeho panu učiteli Vlastimilu Vlčkovi, který stále. Velké poděkování patří naší paní ředitelce Miladě Borovičkové. Děkujeme. A teď už mi dovolte, abych se ujela toho posledního bloku. Vám všem přeju, abyste si užili mnoho krásných zážitků se svými dětmi. Krásné léto, kdybychom se vám neviděli, a v září samozřejmě nashledanou. Thank you.